Toto je strážní oheň. Nikdo ho neuvidí. Protože pouze doutná, ale nehoří. Ano, vidíte to? Už nám to trošku začíná chytat, takže... A vidíte ten skromný dým? Už nevidíte skromný dým. Kubo, počujte mantl. Opravdu si musíme počkat na Oheň je důležitý důkladně přikrýt. kdyby na něj pršelo. A můžeme na něm klidně i stát. A nic se nám nemůže stát. Můžete i vzít ten do kabátu, dívejte. Žádné nemůžu. Jednou. Víte, Pojďte vyudit bundu. děláme kouřové signály. Ne, počkej, neber nějak srandu. Už to nehoří, ale. Dobrý den. Dobrý den. My jsme šílení pyromani. Ty ale už to přestává hořit, ale. A teď nastává ta důležitá chvíle. Využená tráva. Špatný nápad. Ano, to je opravdu špatný nápad. Velkou kládou. Když přiložit, tak pořádně. Už tam hodím teď? V pořádku. Není naše. Ne, je.